milé kolegyně a vážení kolegové, dovolte mi, abych vás přivítala u dalšího našeho videosemináře, který věnujeme mzdové oblasti a taky personalistice. A je mou milou povinností, abych přivítala vzácného člověka, paní Rebu Klimovou, specialistku na mzdy a takovou naši stálici, která věrně vás provází tady touto oblasti a já věřím a vím to z vašich ohlasů, že jste tím potěšení. Já jsem osobně byla mimořádně nadšená dvěma videosemináři, které se věnovaly problematice osobního spisu. Takže pokud jste neměli čas a nezaznamenali jste, tak já doporučuji se k ním určitě vrátit. Ale těžko říct, každý si... Takže já bych začala. Mzdový list je skutečně nejdůležitějším dokumentem, protože se na něm registrují veškeré údaje o zaměstnanci v průběhu kalendářního roku a i s ohledem na jeho dlouhou archivaci opravdu má ten dokument vlastně nejdůležitější váhu. Pokud se stane, že náhodou se tento dokument ztratí, tak je to poměrně velký problém. Jenom chci říci, že obecně se vždycky neslo, že mzdový list musíme založit okamžitě při přijetí zaměstnance. A vlastně navázala si na povinnosti z titulu sociálního pojištění zákona a zdravotního pojištění. Tak, protože samozřejmě zaměstnanec obvykle účasten zdravotního pojištění, protože až na výjimky není účasten, tak je vždy nutné, aby na mzdovém listě také byla příslušná zdravotní pojišťovna. Ač to nikde uvedeno není, tak je rozumné, protože je to na první pohled zřejmé, že pokud je evidován u OZP, takže se odvádí do OZP. Tak to bych chtěla. A teď vlastně nutná evidence o zaměstnancích jsme si nazvali třetí bod. A tady, jestli můžeme, máme poznámku práce přes čas. Tak samozřejmě zákoník práce nařizuje, aby zaměstnavatel oprávněně bez souhlasu nařídil práci přes čas v rámci kalendářního roku nejvýše do 150 hodin. Čili je rozumné, aby software nabízel tadyhle to hlídání těch 150 hodin a pokud ten zaměstnanec už nějakou práci přes čas nařízenou měl, tak tam vlastně ty hodiny od počátku roku se nasčítávají a je tam ta evidence přímo vidět. Čili... A jako další bod, pod číslo 4, máme napsáno výplatní lístek. Podle paragrafu 142 odstavec 5 zákoníku práce, ten výplatní lístek je taková trochu hantýrka, i když myslím, že všichni víme, co to je výplatní lístek. A oficiálně se to jmenuje doklad obsahující údaje o jednotlivých složkách mzdy nebo platu a o provedených srážkách. A když bychom se nad tím vlastně jakoby zamysleli, nebo když zhrnu to, co jsme si tady říkali před začátkem tady tohoto natáčení, tak vlastně ten výplatní lístek jsou tady ty údaje jakoby za ten měsíc a my to vlastně jakoby výtah z toho mzdového listu. A ještě než vlastně dám slovo Rence tak a odcituji, tak tady napsám, že při měsíčním vyúčtování mzdy nebo platu je zaměstnavatel. Dalšího bodu ano, který jsme nazvali další nezbytné údaje o zaměstnancích. Konkrétně tady mám napsáno údaj, který se váže k jakékoliv hodnotě, která navazuje na počet odpracovaných hodin. A vlastně z toho počtu odpracovaných hodin se potom docela často, nebo asi je to jediný zdroj, z kterého se obvozují různé průměrné
počty zaměstnanců nebo průměrné přepočtené počty. Tady, když si uvědomíme, že máme někde uvádět průměrný přepočtený počet, tak zase se vlastně vracíme k tomu mzdovému listu, být nepřímo, protože tam máme ty hodiny, že kde jinde bychom je vzali. No a my si tady hned řekneme, že už dlouhou dobu. Další bod, tady máme uvedeno fond pracovní doby, odpracovaná doba, neodpracovaná doba. Ještě tady mám připsaný paragraf 96, odstavec 2 zákoníku práce. Tak já bych chtěla říci, že většinou se stává, že zaměstnanec v průběhu kalendářního měsíce neodpracuje všechny plánované směny. Důvod je prozaický, prostě onemocní nebo dítě onemocní, nebo má nějakou jinou překážku, která je placena, takže takovou milou překážkou je dovolená. A samozřejmě veškeré ty údaje se právě zase shromažďují na tom mzdovém listě, poněvadž není odměňován hodinou. Máme na další bod, co by mělo být podle nás na mzdovém listu, byť zase nepřímo, tak je to evidence dovolené, to znamená nárok a čerpání. Navazujeme na paragraf 211 zákoníku práce. Samozřejmě dovolená se váže na pracovní poměr, ale bez pochyby je možné, že zaměstnavatel velkorysí bude dovolenou nárokovat i zaměstnancům na DPČ, to je v kompetenci. Ale pokud se bude nedržet jenom těch pracovních poměrů, tak na mzdovém listě se vždy eviduje celkový roční nárok a pokud zaměstnanci zůstal nějaký nevyčerpaný zůstatek z roku předchozího, tak je tam vždycky samostatně evidován ještě ten zůstatek z předchozího roku. Máme, to jsme měli dovolenou a další bod tady máme údaje pro průměrný výdělek, který zcela jistě taky čerpáme z mzdového listu. Ano, takhle. Pokud se týče výpočtu, tak ten výpočet je konkrétní, takže zaměstnavatel si nemůže dělat to, co chce, ale přece jenom určité skutečnosti, kde mohou nastat odchylky, je v otázce odměn za delší časové období. A to je potřeba, aby někde na tom mzdovém listě bylo zachyceno, aby ten zaměstnanec věděl, že ho prostě nešidíme. Takže konkrétně, když se, dejme tomu, v měsíci březnu zúčtovává nějaká odměna za předchozí rok, prostě dopadli jsme dobře a zaměstnancům dáváme. Předposlední bod, tady máme, ten výčet určitě není vyčerpávající, co by mohlo být na mzdovém listě, ale my tady máme vlastně evidenci a čerpání podpůrčí doby, nebo to je návaznost na zákon 187 z roku 2006 o nemocenském pojištění. Já bych tady jenom uvedla na začátek, že vlastně paragraf 95 odstavec 1 tady má jako docela dlouhý výčet, co by zaměstnavatel měl mít o svých zaměstnancích účastných na pojištění a která musí pro účely pojištění obsahovat tyto údaje. A opět si můžeme položit otázku, kde jinde bychom to měli mít, než vlastně na mzdovém listě. Byť to tady opět, jako kromě toho zákona daní z příjmu, kde je ten mzdový list citovaný, zase nenacházíme. Jsme v archivační době a to je 30 let. Bohužel je krátká, protože dneska, tím jak se prodloužila doba odchodu do starobního důchodu, tak těch 30 let skutku se ukazuje jako velmi krátká doba. Už bylo v návrhu prodloužení na 40 let, ale zatím prostě návrh někde zůstal, někde na cestě. Takže je mi to líto. Samozřejmě ten paragraf 35a zákona o organizaci a provádění pojistného na sociální zabezpečení, který vlastně tuhletu archivační hutu obsahuje, tam ještě dává archivační dobu mzdových listů u poživatelů starobních důchodů pouze 10letou lhůtu, což je bohužel zbytečné, protože rozhodně pokud archivujeme.